Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o řádu dvojího metru, dále o boji s dezinformacemi, tomu se budu věnovat skoro celý díl. V osvětě a u ochrany spotřebitele to bude o dovolených. No a nakonec politická hyperkorektnost, která zabrousí do sportu a to též i u dvojího metru. Jdeme na to. A jak jsem opakovaně slíbil, Ono hlasování o řád dvojího metru, který je bronzový, stříbrný a zlatý, tak dnes vám vlastně představím, tak jak jsem to dal dohromady, jak jsem to sezbíral, jak jsem to rozdělil do příslušných kategorií, kolik těch nominací je, a od příště se do toho, do toho pustíme. Tak, podařilo se mi dát dohromady 54 dvojích metrů které mám i krásně odůvodněné, včetně třeba i citací. A rozdělil jsem to do osmi nějakých logických kategorií, protože jinak by se to o tom hlasovat skutečně nedalo. Takže první kategorie protivládní demonstrace, druhá volby a předvolební kampaně, třetí politické kauzy a důvěryhodnost politiků, čtvrtá Policejní vyšetřování, soudní rozhodování, vyšetřovací komise sněmovní, pátá média a sociální sítě, šestá názorová pluralita, svoboda projevu a dezinformace, tomu se mimochodem dneska budeme věnovat, předposlední korektnost a morálka, a poslední osmá kategorie politická odpovědnost, politická rozhodnutí. A ve všech těch kategoriích mám od nejméně té čtyři až po devět různých nominací. Mám to tak jako rozděleno jako zelenou fajfku, jako že to se smí, že to je jako v pořádku. A červený křížek, to je že takhle ne. Úplně ta stejná nebo podobná situace. Takže řád dvojího metru, 8 kategorií, 54 různých nominací od příče se do toho pustíme. Nevím, jestli to stihneme přes prázdniny, možná to necháme běžet až do, do konce roku. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Každopádně se máte na co těšit. Tak, no a teďka aktuality. Boj s dezinformacemi. Od 1. července nastoupil plukovník Otakar Foltín. Teďka tady to bude kolem mě lítat různé odkazy na, na články, eh, citace grafika a podobně. Je to vlastně jediné téma v této první rubrice aktuality. On tedy nastoupil od prvního sedmí s tím, že ten plukovník Otakar Fultín je tedy bývalý náčelník vojenské policie, aby jsme viděli, o koho jde. Povede oddělení strategické komunikace na úřadu vlády, který se rozšíří o dalších devět zaměstnanců, takže jich bude třináct. Nově ponese tedy název odbor strategické komunikace. Tady trošičku návrat do minulosti, protože vláda si s tímhle tím tématem hraje už dlouhodobě, působí to celkem nevěrohodně. Jo? Nevím, proč to má zrovna teda řešit plukovník. Připomenu, že prezidentem je, je, je generál také, voják nebo bývalý voják. Nevím, jestli to bude působit na lidi dobře. Jo, ale to je rozhodnutí a zodpovědnost vlády. Když se podíváme na tu předchozí iniciativu, jakým způsobem to vláda řešila, tak tady vidíte z března 2022, že novým vládním zmocněncem pro oblast médií a dezinformací se stal Michal Klíma, aby tedy následně o rok později Klíma ve své funkci zmocněnce skončil A vláda tuhle pozici zrušila. Tolik tedy minulost. Tady to máte i krásně graficky, jak to šlo rok po roce. No, no a teďka, jak vlastně začal pan plukovník Foltín tuhle tu novou vlastně časovou řadu, abych tak řekl. Tady vidíte článek z aktuálně CZ kde se pan Plukovník zapsal větou, že žádnou cenzuru dělat nebude. Pokud někdo tvrdí, že ano, tak říkám, prosazuje ruský narrativ, jedná proti vlastnímu státu a je kolaborantem současného kremlského režimu proti zájmům České republiky. To má, kdo si bude myslet, to snad si člověk myslet může, ne? Když někdo něco začne zakazovat, začne mě nálepkovat, eh, Mimochodem, oni si dávají hrozný pozor, oni často nezakazují, ale nálepkují. A nálepkují až tak intenzivně, že pak člověk vlastně si to zakáže sám. Jo, to je ta autocenzura. A, ale ten výsledek, je, ten výsledek je stejný. Takže kdo si prostě bude myslet, že pan plukovník bude cenzurovat, tak je ohrožením této země jede ruský, ruský narrativ. No, e Tohle je docela zajímavý, zajímavý začátek, který zaujal i Miroslava Kalouska. A to rozhodně není příznivec opozice. Ten napsal e, plukovník Foltín 2. Tvrdí někdo, že je to jinak, než tvrdím já? Je to Putinův kolaborant a jedná proti vlastnímu státu. Amen. Stupidita tohoto prohlášení bolí přímo fyzicky a je učebnicovou ukázkou, jak se strategická komunikace dělat nemá. Tak. Takže. Takhle to nekomentuje opozice, takhle to komentuje příznivec této vlády, člen TOP 09, její bývalý předseda. Tady pak máte ten samotný článek z Aktuálně, kde pan Plukovník říká, že chce komunikovat i s opozicí. Mimochodem, já jsem s ním telefonoval asi 20 minut, dohodli jsme se, že půjdeme spolu na kafe, řekneme si ty věci, protože já jsem se ho ptal, jakým způsobem teda člověk může vyjádřit jiný názor jiný názor, například jsme narazili na manželství pro všechny, aniž by dostal tu nálepku, že šíří ruský narrativ. Když tam se to stalo, tam totiž poslanec Exner řekl, kdo nesouhlasí s manželstvím pro všechny, tak šíří ruský narrativ. Tak já jsem mu to dal jako příklad, protože to navazuje na ta jeho slova o ruském narrativu. Tak jsem zvědav, co mi on odpoví, protože on mi řekl, můžete s něčím nesouhlasit, aniž by to byl ruský narrativ, ale musí se to dělat jinak. Tak mě zajímá, co je toto. Jinak, každopádně to bude tedy velmi zajímavá debata, na kterou se těším. Teďka k tomu, pojďme dál, přičtěme k tomu. Máme tady novelu mediálního zákona, kde se navenek řeší hodně zvyšování koncesionářských poplatků, ale úplně tam zapadlo, že se tam řeší právě téma boje s dezinformacemi. Podívejte se, televize rozhlas mají nově ze zákona poskytovat informace, které přispějí k postupu proti dezinformacím. No, já jsem si k tomu našel, co na tenhle ten návrh, na tuhle konkrétní pasáž, říká legislativní rada vlády. A já vám to budu citovat a je to docela, docela zajímavé. Ustanovení lze chápat tak, že již samo poskytování objektivních, ověřených a ve svém celku vyvážených a všestranných informací pro svobodné vytváření názoru v sobě implicitně zahrnuje potírání dezinformací, neboť k jejich potírání může efektivně sloužit právě objektivita, ově, ověřenost, vyváženost, všestrannost poskytovaných informací. To je tak, jak je to dneska v zákoně. Takové rozvinutí stávajícího pravidla, to je to, co chtějí oni nově, se tedy může jevit jako nadbytečné. Možný je však i opačný výklad, tedy, že nejde o pouhé rozvinutí již existujícího pravidla, ale o jeho doplnění o něco, co Česká televize Český rozhlas do činit nemuseli. Pak se ovšem navržená formulace může ukázat jako problematická. Česká televize Český rozhlas by pak zřejmě byly povinny dezinformace aktivně vyhledávat, aby mohli přispět k jejich postupu, k postupu proti nim. Samotný pojem dezinformace se v právním řádu neobjevuje. A rozlišit dezinformaci od jiného nepravdivého či zavádějícího sdělení, například misinformace, může v praxi činit velké problémy. Navíc není jasné ani to, kdo by měl být hlavním realizátorem postupu, k kterému by Česká televize a Český rozhlas měli přispívat. Tolik tedy legislativní rada vlády, takže jak vidíte, ten boj proti dezinformacím bude i v mediálním zákonu a on je, on je opravdu vlastně ve stínu a bude ve stínu té debaty o koncesionářské, o výši koncesionářských poplatků. Abyste viděli, že to je opravdu téma velmi široké, tak mezi tím jsme se minulý týden dozvěděli, že na úřadu vlády má vzniknout rada vlády pro paměťovou agendu. Já si fakt jako nevymýšlím. Opravdu je to tak. Pod úřadem vlády má vzniknout pořadí již 20. první poradní orgán kabinetu. Takhle si vláda představuje úspory. Všichni mají šetřit, ale oni mají 21 poradních orgánů. A ten opravdu nese název Rada vlády pro paměťovou agendu. Zaměřit by se měla mimo jiné na posilování občanské odolnosti v reakci na hybridní a revizionistické zneužití historie, zejména v kontextu evropského paměťového odkazu. To je prostě neuvěřitelné. Takže my tady budeme mít i vlastně radu, která nám bude říkat, jak se máme dívat na historii a jestli se na ní nedíváme špatně. Tak, no a když už jsme u toho boje s těmi dezinformacemi, tak já toho využiji. Na stejnou věc se potom zeptám pana plukovníka Foltína, ale možná, že mu tohle to video někdo pustí, nebo že si ho pustí a že mi třeba odpoví proaktivně sám. Protože já mám tady jednu dezinformaci, která všechny ty hlídače těch dezinformací nechává opakovaně chladnými. A mě to hrozně zlobí. Jak je to možné? Nevím, protože to je prostě dezinformace, která jde správným směrem. Ta dezinformace se jmenuje nebo je o tom, že údajně předchozí vláda 90% výdajů na COVID jakoby prohospodařila, protože nesouviseli s COVIDem. A že to říká zpráva NKU. A já jsem si dal tu práci, asi jako jeden z mála, možná jediný, který si v té zprávě našel tu inkriminovanou pasáž. Já už jsem vám tady o tom hovo něco říkal. E a tam je ale úplně něco jiného. Tady zase vedle mě uvidíte ten text, a důležité jsou ty červené e pasáže. Já to přečtu. Dle pokladního plnění zveřejněného ministerstvem financí činili v roce 2021 výdaje vynaložené v souvislosti s pandemí. COVID celkem 153 miliard, což znamená meziroční nárůst o 6,7 miliardy. Jo, takže v roce 2021 se vynaložilo 153 a o rok předtím minus 6,7, miliard. Tak, celkové výdaje státního rozpočtu se meziročně zvýšily o 64 miliardy. Výdaje státního rozpočtu. To znamená, že nárůst výdajů označených ministerstvem financí jako související s pandemí o nemocnění COVID činil pouze 10% meziročního zvýšení výdajů. Těch 10% není 10%, že 10% výdajů se týkalo COVIDu ale je to, že pouze 10% meziročního zvýšení výdajů státního rozpočtu souviselo s covidem. Těch 90% mohlo souviset třeba se zvýšením platů učitelů, policistů a tak dále a tak dále. To přece to je to úplně o něčem jiném. Souvisí to se zvýšením výdajů státního rozpočtu, ne, ne s tím, co šlo na COVID. Vidíte, tak tady máme takovou věc a jsem zvědav, jestli jestli na to někdo odpoví a jestli to NKU konečně už dá na správnou míru a konečně to vysvětlí tak, jak to v té zprávě použil, jak se to a jak se to dezinterpretuje. Takže ta, ta dezinformace se šíří, všechny to nechává klidným. No a my pokračujeme dál. Pan Foltín potom ještě udělal 4. července další rozhovor, kde řekl, máte právo na svůj názor, ale nemáte právo na svá fakta. S tím by se obecně víceméně dalo souhlasit, pokud ta fakta ale e, opravdu jsou fakta, jo? pokud to nejsou domněnky. Jo? Protože, jo, protože by to byly domněnky, tak mám právo na svůj názor i svoje domněnky. Jak tady vidíte, já jsem vám před chvilkou přečetl fakta, ale nikdo e, si s tím jako hlavu nedělá a neustále nám vrací jako bumerang že jsme vlastně ty peníze za covidu rozfrcali, protože 90% peněz na covid nesouviselo s covidem. Takže lež. Mimochodem, ten výrok máte právo na názor, ale nemáte právo na svá fakta. Je od ekonoma ministra obrany v Nixonové vládě Jamese Schlesingera. Tady to máte i graficky, který to, který to sdělil. No a když už jsme u toho, tak já jsem našel, takovýhle informací bude víc a takovýhle faktů že máme pak tady ještě jednu takovou rubriku nebo kategorii a to jsou nevhodné informace nebo informace, které by neměly být ve veřejném prostoru, protože se někomu nehodí. Jo? Ale to nejsou dezinformace. Takže se ptám, jestli teda, když jde o ty fakta, máme mít fakta, každý má mít svůj názor, ale fakta jsou jedny. Tak já jsem si třeba tady našel, což je taková jako třaskavá věc, citlivá, Tady statistika znásilnění napadení sexuálního zneužívání v Německu. Podíl podezřelých podle národnosti ve srovnání s německými státními příslušníky. Čím červenější, tak tím větší podíl. Tamto vidíte, tu mapku teďka, že většinu z těch podezřelých nebo pachatelů jsou lidé z Severní Afriky, z Afriky, z Blízkého východu, které jsou až 10-20 násobně častěji v poměru k počtu než to, co dělají jakoby původní jakoby Němci. To jsou fakta. A teďka hodí se to, je možné tohle zveřejnit? Nebo tohle už jsou fakta, která jsou sice fakta, ale není dobré je zveřejňovat, aby nevyvolali nějaké vášně. Jo? to jsou samé otázky, jak vidíte, i s těmi fakty to bude docela problematické. Tak, tím jsem vyčerpal tedy téma dezinformací a my jdeme na ochranu spotřebitele. V době dovolených nemohu mít v této rubrice nic jiného, než to, co se právě týká dovolených a jaká jsou práva spotřebitelů. Takže dneska se zaměřím v zásadě na dovolené pomocí vlastně letecké přepravy, když to takhle řeknu. První je, kdy máte právo a za jakých okolností reklamovat let, kdy vám vznikají nároky a podobně. Velmi zajímavá věc je, že kompenzace za zrušený či spožděný let máte na to nárok podle Evropského nařízení pouze u letů z letišť na území Evropské unie. Případně, když se vracíte zpátky tak z letiště mimo Evropskou unii na letiště Evropské unii, třeba když letíte z, z Egypta do Prahy, ale pozor, pouze za předpokladu, že je letecký dopravce z Evropské unie. Když ne, tak to není, tak, to není tak jednoduché. Pak už musíte postupovat podle toho konkrétního dopravce. Dál, když je zrušený let, tak byste měli být informováni déle než 14 dní před tím, před tím letem. Pokud je to méně, tak už byste mohli mít nárok na finanční kompenzaci. Jejich výše se pohybuje od 250 do 600 euro podle délky letu. Co je zajímavé u spožděného letu, máte právo na bezplatnou stravu a občerstvení a to v rozsahu přiměřené čekací době. To je docela zajímavě rozdělené nevím, jak to v praxi, já jsem to teda ještě nezažil, ani jsem to teda neuplatňoval, Dvě hodiny a více u letů do 1500 km, 3 hodiny a více u letů v rámci EU delší než 1500 km, 3 hodiny a více u ostatních letů mezi 1500 a 3500 km a 4 hodiny a více u všech ostatních letů. Tak, stejně tak je potřeba si dát pozor na poškozené či ztracené zavazadlo. Za tyto nepříjemnosti je odpovědný letecký dopravce, který vám musí vyplatit náhradu do přibližně do výše 40 tisíc korun. Nicméně tady já bych jakoby připomněl to, že i tyhle věci lze pojistit a měli byste na tohle na tohleto myslet. Tak, to druhé téma se vlastně týká leteckých společností a jejich nepovolených praktik. Oni dostali teďka aktuálně pokutu ve výši 150 miliony eur, což je 3,7 miliardy. Představte si, Ryanair, EasyJet, Vueling a Voloté, což mně přijde jako v miliardách, pokuta, že je zásadní. O co jde? Ty letecké společnosti byly pokutovány vlastně za rozdělování ceny, když to takhle řeknu. To je taková věc, která štve všechny spotřebitele, že vy pak těžko můžete vlastně spočítat ty, ty náklady. Vás zajímá ta cílová, konečná cena. Zatímco ty areolinky to účtovali poplatek za příruční zavazadlo. Tak asi těžko pojedete úplně bez ničeho. Úplně nejvíc mě teda štve poplatek za výběr místa pro osobu závislou na jiném cestujícím, což je z pravidla dítě, jako že můžete sedět, že to dítě může sedět vedle vás což považujete zase za jakoby logickou věc. To znamená, že vlastně ta levná letenka na první pohled je potom vyvážena tím, že ona vlastně v sobě jakoby neobsahuje skoro nic, tak by si člověk v zásadě mě přijde, koupil auto jakoby bez volantu. Jo, skoro. A když tam chcete volant, tak musíte něco, něco připlatit. Za nedostatečnou transparentnost obchodních podmínek, či za poplatek za tisk palubní letenky. Takže Uvidíme, jestli se pak zlepší ten přístup. Myslím si, že pro spotřebitele je lepší, aby věděl tu konečnou cenu a pak se podle toho mohl rozhodovat, než aby to měl jakoby takhle rozparcelované a vlastně se to vlastně sečítal a ty poplatky by byly za přirozené věci. Něco jiného je, když má někdo kufr a chtěl by druhý kufr, tak tomu jako já rozumím. Ale aby vedle mě sedělo dítě nebo že mám příruční zavazadlo, to mě přijde úplně jako standard který nechtě v ceně té letenky, ale ona pak nebude za pár set nebo za pár tisíc korun. Tak a my jdeme na politickou korektnost a sport. Politická hyperkorektnost a sport. Tentokrát se mi to tak krásně sešlo, že vlastně všechny ty tři příspěvky se týkají, ať už přímo či nepřímo, sportu. První samozřejmě nemůžu minout olympijské hry a nová unisex kolekce pro české reprezentanty. Tak jestli ta unisex olympijská kolekce je, spadá do kategorie genderového šílenství, anebo je to slušivá záležitost. To já tohle to nechám na vás. Tady máte obrázky, fotky, článek o tom, jak jak designér Jan Černý vlastně čím se nechal inspirovat, proč přišel s tím, aby ty modely nebyly rozdělené na striktně dámské a pánské. Genderless mi přijde jako aktuální téma, řekl Forbesu. Tak uvidíme. Mě u tohohle z toho zaujalo, já jsem se k tomu opravdu striktně nevyjadřoval tentokrát jenom jsem pozoroval, někomu to líbí, nelíbí, má to tak být, je to praktické pro sportovce, líbí se to těm sportovcům, to jsou za mě základní otázky. Máme jít takhle politicky korektně s tou dobou, nebo to má být klasické, klasické sportovní praktické oblečení. Fakt jsem to pozoroval, sbíral, nevyjadřoval jsem se. Co mě ale zaujalo, je, že postupně ta debata zase jakoby se posunula, že v zásadě ten, kdo to kritizoval, měl to jiný názor, tak už zase dostal nějakou nálepku. Jo? Někde jsem i zaznamenal, že to zase je zpátečnický pohled, ruský narrativ, homofobní pohled nebo gendrofobní a tak dále a tak dále. Prostě rozumíte, my už jsme se zbláznili, tady už se ani ti lidé, aniž by dostali tu nálepku, nemohli vyjádřit. Líbí, nelíbí. My jsme se dostali do fáze, kde jsme nikdy nebyli. To jako by to už nejsou témata kruciální. Válka na Ukrajině, energetická soběstačnost, kde byste mohli mít pocit, že když máte jiný názor, takže jste pro ruský a tak dále. Ale tady už se bavíme o oblečení pro olympioniky a už i tam vám lítají ty nálepky. Takže vy vlastně nemůžete mít jiný názor, jo, až takhle se to posunulo. Já jsem to schválně pozoroval, aby pak nikdo neřekl, já jsem dal nějaký názor, někdo mi oponoval a já jsem teďka tady kňučím a rozčiluju se. Ne, já jsem k tomu fakt nenapsal nic a vlastně poprvé se k tomu vyjadřuju až tady. Mně se to upřímně moc nelíbí, ne, ne, nepřijde mi to jako praktický, ale nemám na to nějaký jakoby silný názor, jenom prostě nevím proč, jakoby, jaký, jaký je ten, jaký je ten důvod. Mezitím jsem tady našel, Zajímavou věc, zase nechám to na vás, je to originální tedy nebo je to plagiát? Tady nějaký Martin Cibulka napsal, kde je hranice mezi inspirací a plagiátorstvím. Na jednom obrázku je ukázka práce, kterou její tvůrce prezentuje jako nepohlavní oblečení pro naše olympioniky, na druhém je běžná kolekce oděbní značky Reserve. No tak tady vidíte ten obrázek, je to podobné, není to podobné, nejsem na to expert, to jedno stojí pár stovek. To druhé je od návrháře s razítkem Český olympijský výbor. Nechávám na vás. Zajímavé ale je to dát tohle to vlastně celé do kontextu. Zrovna ten minulý týden se v médiích objevilo, že rugbystky v sexy spodním prádle vlastně je dělali podle společnosti zabývající se výrobou spodního prádla kampaň, kde chtěli ukázat že sportovkyně mohou vypadat svalnatě, svalnatě a silně, a zároveň se přitom cítit něžně, sexy a žensky. No a samozřejmě to vzbudilo kritiku. Kritizovala to i Martina Navrátilová například. Je to velmi sexistické a zpátečnické. Jo, tady zase článek, i dnes fotky, všechno vidíte. Tak si to dejte jakoby do souladu. Jo? My jsme se předtím bavili o nějakém. Neutrálním unisex bezpohlavním oblečení. Tady se rugbystky vyfotil ve spodním prádle a to je špatně. Jo? Zase, já nekritizuju ty kritiky, protože by dělal to samý z druhé strany. To by byl ten dvojí metr. Ale když se na to podíváte a dáte ty zprávy za sebe, tak se člověk musí smát. Takže já dávám mě klidně, já neberu právo to kritizovat, nech mi nikdo ale nebere právo kritizovat to první. A tímto krásně se nám to vlastně uzavřelo. Ale aspoň člověk vidí, kam ta společnost směřuje. To první je to módní, a to druhé je zpátečnické. Já si to nemyslím, ale nech mi dají právo si říkat svůj názor. A jsme zase zpátky u toho prvního tématu. Co jsou tady fakta? Fakta jsou tady ty obrázky, které tady kolem mě vidíte. Ale to, to je ten to realistický pohled, reálný pohled. Ale ten můj názor může být jiný než názor jakéhokoliv z diváků, tohle pořadu. Jak se na to jako budeme dívat? Jo? To prostě, jak vidíte, že nikdy to není o těch faktech. Protože to je prostě fotka, je to věc názoru, jak se na to budeme dívat. Poslední to jsem zaznamenal, přišlo mi to WhatsAppem, jak se říká, když už teda běží to Euro. 2024, Městství Evropy ve fotbale i Copa Amerika. Tak se podívejme politicky nekorektně tentokrát, jak se vyvíjela sestava v tomto případě týmu Kanady mezi roky 1984, to je ta fotka nahoře, a pod tím Kanada letošní 2024. Podobné to vidíte u týmu Francie, Belgie, Nizozemí, domácího Německa a tak dále. Takže takhle se to vyvíjí, takhle politicky nekorektně, přiznávám se k tomu, ukončím to téma, to téma politické hyperkorektnosti a sportu a my jdeme na dvojí metr. Abych tak krásně navázal na to předchozí téma, které se týkalo sportu, tak vlastně v tom budu pokračovat i v rubrice dvojí metr. Dalo by se to nazvat dvojí metr a jízda na kole. Minister dopravy Martin Kupka, s kterým jsem byl v nedělní partii, mimochodem má zřejmě málo starostí s dálnicemi, s dopravou a ze vším všechno zřejmě funguje perfektně, takže se jal komentovat jízdu na kole Andreje Babiše. Ale bych tak řekl, dvojí metr naplnil tím, že zapomněl sám na sebe. Posuďte sami. Já vůbec teda nechápu, kde minister vlády bere čas, a energii komentovat opozičního politika na kole. Jo? mělo by to být celé úplně opačně. My jako opoziční politici máme komentovat chování a jednání vládních politiků, kteří mají tu moc a vliv. Ale tady u nás je to opačně. U nás vládní politik komentuje opozičního. Jo? úplně neuvěřit. A ještě v takovéto věci naprosto nedůležité. Martin Kupka, pozor. Po, tí, po, tí, po sítích se šíří video bývalého premiéra na kole. Nesnažte se ho napodobit. Mohlo by vám to skazit léto. Prst v této poloze vás spíše než do cíle může přivést do nemocnice. Helma je na delší výšku určitě na místě. Andrej Babiší má. Musí být ale opravdu na místě, ne na křivo. Dobře. Nebudu se rozčat. Džíny na, na delším výletě by vám mohly dát dost zabrat. Ano, v džínách by se na kole jezdit asi nemělo, ale si každý jezdí, jak chce. Nestačí se jízdou na kole ostatní rozesmát. On tam rozesmál svoji dceru, Andrej Babiš. To bylo nějaké video, které běželo na sítích. Nedělejte to pro PR. Užijte si letních výletů na kole a třeba i cest na městském kole. Opatrujte se a jezděte bezpečně. No já beru, že to je s určitou nadsázkou, jenom ta obsese Babišem je úplně jakoby neuvěřitelná. Takže on vlastně Babiš nic neporušil, má helmu, byť ta je povinná do 18 let, pokud si dobře vzpomínám, dobře má možná nevhodné oblečení, nevím, proč se tomu jakoby věnuje. No tak já jsem si našel, já jsem si našel ze sociálních sítí fotku ministra Kubky, to vidíte teď, kde on jede na kole, je v obleku, Jo, má tam takový nějaký lakýrky v kravatě a bez helmy. Jo, takže když už jsme u toho. Takže takový dvojí metr pan minister by se nejdřív měl zaměřit na sebe, než bude komentovat někoho, někoho, jiného. Tak. To druhé téma zase souvisí s tím, s čím jsme dneska začali. To byly ty dezinformace, způsob komunikace, způsob jejich vyhledávání a tak dále, vysvětlování. Tak. A já mám tady dvojí metra komunikace na sociálních sítích, kdo stojí v pozadí různých hejtrů, vládních, fanoušků. Někteří byli, to víte, to už jsem se k tomu vracel, placeni z úřadů vlády. No tak tady k tomu máte tenhle ten článek, který vyšel na to. Na začátku tam je o Lukáši Valentovi, který vystupuje jakože nezávislý, ale vlastně permanentně se fotí s někým od Pirátů, chodí na její volební štáby, tam vidíte různé fotky. Pak je tam ten profil je ten Ming, to je ten člověk, který byl právě placen z úřadu vlády, ale vypadalo to jako, že ne. Poslední scout. Jo, teď tam máte, teď tam máte další, teta tapeta, luke jedly a tak dále. Prostě vlastně těch různých profilů je tam celá řada. Zejména tom x ten nepoměr ve vztahu vláda a opozice je jedna Ano, jsou tam i profily anonymní i neanonymní, které faní ANU. To já tady jakoby nespochybnuju. Jenom ten poměr je teda jakoby neuvěřitelný. Ale co já vidím rozdíl je, a proč je to dvojí metr, ten rozdíl v přístupu ať už jsou ty účty anonymní nebo neanonymní, které podporují ano, tak jsou klasifikovány jako profily nebezpečné pro demokracii, šířící ruský narativ a tyhle ty všechny věci. Naproti tomu ty, které podporují vládu, pěti koalici, vládní politiky, tak tam je, před nimi přibírá, jsou přibírány oči, lajkuje se to, je to hrozně vtipné, oni se různě schází, fotí, jak tam najdete i fotku, že se navzájem třeba fotí. Když ten anonym nechce, aby byl vidět, tak má různě před sebe masku a takové ty věci, to tam najdete v tom, v tom, článku a, a vlastně se to relativizuje. To znamená, anonymy na straně ano jsou ty zlé, anonymy na straně vládních Politiku a vládní pěti koalice jsou ty vtipné a ty, které, které, které jakoby komentují ty věci trefně. No, takže za mě krásný, krásný dvojmetr, jakkoliv by zase by člověk čekal, že to má být opačně. Opačně. Že ty, I na těch sociálních sítích ti lidé spíš jsou kritičtí k vládě, jakékoliv, až budeme zase vlády my, tak k nám. Protože to je to zrcadlo, to je ta kontrola veřejná, jako to mají dělat novináři a benevolentnější k opozici. Ale tady to je úplně, úplně na ruby. Jo? Tady zrovna to x prostě se pouští permanentně do nás, my se tam musíme jakoby obhajovat, my jsme v opozici a, a, vláda si klidně vládne, nedodržuje svoje sliby, lže a podobně a, a, oni jim za to ještě tleskají. Tak a my jdeme na poslední rubriku. Abyste viděli, jak se to krásně propojuje, tak i tu poslední rubriku, což jsou zajímavé komentáře ze sociálních sítí, tak propojím s tím prvním tématem, a to je ten boj s dezinformacemi, ta strategická komunikace. Já vám totiž tady ukážu tweet radka Bartoníčka, který se snaží nebo říká o sobě, že je objektivní a nezaujatý, ale jak uvidíte z toho tweetu, tak tomu tak vůbec není. Ty novináři místo, aby kontrolovali vládu, zase navážu na to předchozí, vidíte, jak se to hezky doplňuje, tak oni vlastně kontrolují opozici. Dokonce i tam, na jaké konference my chodíme nebo ne, to je neuvěřitelné. Takže Rady Bartoníček. Poslanecký klub ANO má 71 poslanců. Ani jeden jediný z nich nepřišel dnes na konferenci o strategické komunikaci státu a prezentaci občanských společností, které dělají mnoho dobrého ve prospěch naší země. To je to, kde prezentoval svůj pohled na tu strategickou komunikaci plukovník Foltín. Konference přitom probíhá jen kousek od klubu ANO. Jak chce ANO zpravovat tuto zemi, když se obrací zády k občanské společnosti? Tak, tak za prvé, ta konference nebyla kousek od klubu ANO, byla úplně v jiné budově, ale nebudu demagog, ale to je spíš takový jakoby vtipný ten, že aby Radek Bartoníček ještě tomu dodal, že my jsme fakt tak zoufalí, že to máme někde opatro níž a přesto tam jako nejdeme, tak ještě si vymyslí, že ta konference je od našeho klubu kousíček. Není. Je úplně v jiné budově. Za prvé. Za druhé to vůbec nehraje roli, v jaké budově, protože to vypadá jako, že my jsme soustavně na klubu. Ne. Ta konference byla v pondělí a pondělí jsou poslanecké dny. To znamená, většina poslanců byla ve svých poslaneckých kancelářích. Já byl třeba na konferenci o prioritách politiky v Evropské unii v Kajzerštěnském paláce na Malostranské náměstí, takže naproti kousek, ale byl jsem prostě na jiné akci. Mimochodem k tomuhle tomu mi nepřišla pozvánka. Ale vůbec nerozumím tomu, proč má novinář tendenci kádrovat politickou stranu, jestli chodí na konference, které pořádají nebo spolupořádají koaliční poslanci klidně s občanskou společností. Já takových konferencí dělám spoustu, které se třeba týkaly hromadných žalob, které se týkaly boje s Tam byly dokonce pozvání policisté, to bylo velmi užitečné. Nevšiml jsem si, že by Radek Bartoníček komentoval, že tam nebyl ani jeden koaliční poslanec. Jo, to, tohle je za mě je úplně úplně neuvěřitelné. To znamená, že my už budeme fakt jako pod kontrolou, jestli správně chodíme v čas a v jakém počtu na konference pořádané koaličními politiky. Když jsem se zeptal, jestli to takhle sleduje i obráceně, tak mi neodpověděl. A druhý takový zajímavý komentář, s kterým se dneska rozloučím, že on to vlastně završuje to, co, o čem my se tady bavíme. A já to tady říkám jako dopředu, protože ono to jednou takhle může skončit. Při ty tlaky, jak vidíte, tak jsou ze všech stran. A to, o čem já tady mluvím, tak před pěti lety, před deseti lety byste řekli, že blbnu, jo? že tohle je fantasmagorie, že to není možné, to, co se, to, co se tady děje. Tak, a to je o tom, že ty volby, tak jak je známe dneska, budou takovým přežitkem. Proč? No, protože nevyhrávají ti správní. Takže tady Ondřej Flídr napsal, Teď už nic, teď už je pozdě, ale krátkodobě byla to reakce na komentování výsledků voleb. Teď už nic, teď už je pozdě, ale krátkodobě. Předělat volební kalendář, dobře, nevím jak, zvětšit pravomoci úřadu pro dohled nad hospodařením, dát mu možnost zrušit volby. Takže tady bude nějaký úřad, státní úřad, který by mohl rušit volby? To snad není možný. Provést čistku politických stran dle možností, které už nyní zákon umožňuje. Čistku, co se má zakázat, to já jsem vyzval i pana ministra a všechny v televizi opakovaně. Pokud máte pocit, že hnutí ano je nedemokratické nebo náckovské, teď jsem si přečetl, my jsme náckové, tak dejte podnět na ministerstvo vnitra, to nám vezme registraci, nebo jak se to přesně jmenuje u politických stran, nebudeme moci kandidovat to samé, ale asi se bude muset stát USPD, protože ty byli náckové už předtím, my jsme se jimi stali až nyní. To samé se týká motoristů, Filipa Turka, naopak Kateřina Konečná. Jsou zase komunisti, zma komunisti, náckové zrušit a v zásadě pak u nás bude kandidovat jenom pětí koalice. Tak nechce do toho oni pustí. Demokracie 2.0. Třetího drážka vykašla se na neúspěšný experiment se všeobecným nepodmíněným rovným volebním právem. Takže vidíte, volební právo, že je rovné, už i to je přežitek, takže se bude volit podle nějakého jiného vzorečku. Zřejmě asi tady naráží pán, že když je někdo třeba senior, tak v té chvíli třeba má menší, by měl mít menší právo volit, menší vliv na to, než třeba někdo mladší. Dlouhodobě předělat školství, včetně budov a výuky na fakultách bez ohledu na setrvačná přání rodičů. Tomu moc nerozumím, to je jedno, mě tam zaujalo, zejména tedy ta možnost zrušit volby a vykašlat se na rovné volební právo. Takže tímhle s tím, co zatím píše jenom nějaký ojedinělý človíček na, na x ale do budoucna, jak vidíte, u všech různých věcí, které se týkaly politické hyperkorektnosti, boje s dezinformacemi, cenzuru a podobně, tak jak se to jakoby krok, sum krok posouvá, tak s tím s já se loučím, připomínám, že i když to psané čtené na bílém, nemusí to být černobílé a příště si řekneme více o tom řádu dvojího metru, já vám tam budu číst ty jednotlivé nominace. Mějte se moc hezky, dávajte na sebe pozor v těch letních měsících.